Letná, to je srdcová záležitost. A nejsou to jenom kavárny, restaurace, kulturní život a nebo letenské sady. Letná je pro ty, co už tu bydlí, doslova životní styl. A když už tu bydlíte, tak chcete bydlet v samém centru a ideálně v nejvyšším patře domu a mít svou vlastní terasu. Protože snídaně na terase nebo takhle večer s vínem a kamarády, to k tomuto životnímu stylu na Letné zkrátka patří. Jsou tři slova, která tento byt absolutně vystihují. Jsou to kvalita, kreativita a mezonet. Majitelé byli před 10 lety u samého začátku. Podíleli se jak na projektování, tak i na stavbě jejich nového domova. Takže měli absolutní volnost a možnost promyslet všechny detaily, které dělají z tohoto bytu velice kvalitní místo pro život. A to ať už díky prostorovému umístění všech místností, dostatku odkládacích prostor, dvěma koupelnám, terase orientované na jižní stranu, ale hlavně díky kvalitě použitých materiálů. Každý přece dobře ví, že když stavíte něco přímo pro sebe a ne na investici, tak používáte úplně jiné materiály. Pokud vás tento krásný byt zaujal, podívejte se na webovou stránku jerečkova7.cz, kde najdete více informací, a nebo mi rovnou zavolejte. Moje jméno je Martin Tesárek a budu se na vás těšit na osobní prohlídce tady na Letné.